Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdravíme vás ze studia Beta. Dnes uslyšíte pořád s našimi milými hosty z biskupy z Byzantského katolického patriarchátu. Vedle mne, jako vždy, sedí Vladimír Kapal. Vladimíre, dobrý večer. Dobrý večer, páni biskupové. Přeji vám krásný prožití dnešního pořadu společného a přeji dobrý večer i všem našim posluchačům. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Slyšíme se výborně, takže můžeme začít. Dnešní téma je aktuální. Sedmé boží přikázání, nepokradeš. Takže prosím, pánové. Já bych ještě, než začnou páni biskupové hovořit, tak bych ještě jenom dodal jednu věc. Toto boží sedmé přikázání je po celá staletí nejméně dodržovaným přikázáním. Protože zabíjelo se v určitých obdobích vejíce, v určitých méně, v některých skoro vůbec. Se smilněním to bylo taky, ale kradlo se vždycky a v masovém měřítku. Já mám rád historii, koukal jsem do historie a já jsem, pánové, nenašel jediný okamžik dějin světa, dějin lidstva, kde by se nekradlo. Ať už se kradlo přepadáváním karavan, nebo přepadáváním měst, hradů, přepadáváním celých zemí, protože vše ty války jsou jenom kvůli zisku, kvůli zlodějně. Takže co říkáte na to, že toto, podle mě, je toto přikázání sedmé nejméně dodržovaným božím přikázáním, a to i křesťany. Ano, vážení přátelé, ano. Takže prosím, pánové biskupové. Co to znamená všechno? Vlastně, Vladimír, vy jste to velmi pěkně vystihli a zároveň jste ukázali na koreň zla, který tkvě v ľudskom srdci. V Božom slove je velmi silné slovo, že z ľudského srdca vychádza všetko zlo. A tam všetky tie hriechy, které ste vymenovali, ale je tam vymenované práve aj kradnúť, zlodejstvo, sprenevera, a tieto veci s tým súvisiace. A ako ste to presne vystihli, že tento hriech vlastne kradnutia častokrát bol spojený s iným násilným činom, a to vraždou, okupáciou, vojnami a tak ďalej. Presne ako ste to vystihli, a v dejinách ľudstva to vidíme. Len pre informáciu, ako pre našich veriacich, vlastne to Božie slovo, kde sa hovorí o tom Božom prikázaní nepokradne, sa nachádza v knihe Exodus v 20. kapitole, v 15. verši, ale s ním súvisí, s týmto 7. prikázaním, aj to 10. prikázanie, kde je jasne napísané, to je v 17. verši, nepožiadáš dom svojho blížneho, ani nepožiadáš manželku svojho blížneho, ani jeho sluhu, ani jeho slúžku, ani vola, ani osla, ani nič, čo je tvojho blížneho. A prakticky tieto dva prikázania, 7. a 10. úzko spolu súvisia, odzrkadľujú presne to, čo pán Vladimír, vy ste hneď na úvod povedali a zároveň ste sa spýtali. Je to tak, je to nedodržiavané prikázanie zo všetkých strán. A keď sa pozrieme na dejiny, tak vidíme skutočne, že národy sa vzájomne okrádali sa vzájomne jedinci, susedia, jedno s druhým. No teraz ja by som skúsil poukázať, ale by som povedal, na ten Boží rozmer toho, ako to je s vlastníctvom. Totižto toto Božie prikázanie 7. a 10. automaticky predpokladá, že je ako prirodzené právo človeka mať vlastníctvo. A tam to už bolo vymenované ako dom, polia, slúžka, sluha, rôzne tie osobné veci, ktoré patrili k životu, sa stávali súkromným vlastníctvom. To znamená, Božie slovo veľmi jasne hovorí o tomto práve. Vieme veľmi dobre, že na toto právo chcú zlikvidovať
Třeba Světové ekonomické fórum na základě velkého resetu s tým plánom globalizačným, keď chcú člověka pozbavit akéhokoľvek soukromného vlastnictva a nanútiť mu nějakou tu jednoducho základnou mzdu, kterou dají všetkým, kde už člověk nebude nič vlastnit a takzvaně bude šťastný. Prirodzené, že je to totálne oklieštenie slobody, ale jeden zo základných cieľov je tam z človeka urobiť bytosť, ktorá je totálne kontrolovaná, ktorá je vlastne monitorovaná, kde človek má ten základný príspevok, ale len vtedy, pokiaľ s prepáčením drží hubu a krok. To znamená, nemá nič proti tej globalistickej, satanistickej ideológii. A v histórii sa stretávame v podstate s niečím podobným. To boli tie mocenské výpady jednotlivých veľmocí, keď si podrobovali jednotlivé národy a okrádali ich prakticky jednak o slobodu, ale potom ich okrádali prirodzene o majetok, o prírodné zdroje a presne o tom to je aj v dnešných vojnách. Pozrieme sa napríklad do Sýrie. Sever Sýrie je okupovaný do dnes aj Spojenými štátmi americkými a nekontrolovateľne tam obchodujú s ropnými zdrojmi, ktoré patria Sýrii. Je to v podstate zlodej na Nantu. To isté robili v Iraku a to isté robili na mnohých iných miestach. Je jedna zaujímavá kniha od Johna Perkinsa Ekonomický vrah, ktorý popisuje doslova maniere a spôsoby Spojených štátov amerických, kde zaháňali jednotlivé štáty do dlhovej jamy, z ktorej sa nemohli dostať a následne pak, prakticky potom im kradli prírodné zdroje a prirodzene aj slobodu, okrádali ich o vnútornú nezávislú politiku, o zahraničnú nezávislú politiku. A to má celý rád ďaleko siahlých následkov. A my sme svedkami, že tieto zločiny kradnutia v rôznych a najrôznejších formách sa šíria po celom svete. Dnes nadobúdajú extrémne, ale extrémne rozmery. A je jedna podstatná vec, ktorú treba zdôrazniť, že toto porušenie, to znamená nerešpektovanie práva toho druhého na jeho vlastníctvo a taká tá tendencia, čo si vziať, ukradnúť, ona je bohužiaľ hlboko zakorenená v ľudskej prirodzenosti. Práve preto rodičia už od detstva, prirodzene aspoň tí rodičia, ktorí majú konkrétne hodnoty, vychovávajú svoje deti a ukazujú im, ty nesmieš vziať bez dovolenia, nesmieš kradnúť, nesmieš poškodiť cudziu vec. Vysvetľujem to hneď od detstva a učia ich týmto smerom. Keď chcú, aby z nich vyrástli dobrí ľudia, ktorí budú mať zmysel pre dobro, spravodlivosť a ktorí chcú čestne žiť v tejto spoločnosti, v ktorej žijeme. To znamená, ten základ toho celého hriechu, kradnutia a s tým spojené iné ťažké zločiny, ako ublíženie na zdraví alebo aj vraždy, vlastne tkvie v ľudskej porušenosti, v hĺbke ľudského srdca. Jedine dobrou správnou výchovou človek môže si osvojiť princíp dobra a lásky k spravodlivosti a k rešpektovaniu práva toho druhého na jeho vlastný majetok, na to všetko, čo je jeho. A zároveň vychováva, skrze výchovu nadobúda aj to porozumenie, že jednoducho nemá právo vymáhať to, čo je cudzie, to, čo nie je jeho. Nemá právo to získavať zločinom, násilím, vraždami alebo akýmkoľvek iným spôsobom. A práve preto aj Boh dáva toto prikázanie, aby človek vedel, že toto je zločin. A že tento zločin v Božích očiach nebude nikdy tolerovaný. Nech by ho sa dopúšťal ktokoľvek. Či neveriaci človek, či veriaci človek, či príslušníci iných náboženstiev, to je úplne jedno. Pre všetkých platí toto základné Božie prikázanie. Nepokradneš. Ale toto bolo tak v skrátke na úvod a ja poprosím biskupa Metodeja, on k tomu určite povie viac. Ano, ďakujem. Veľmi pekne to biskup Timotej tak nejak vyjádřil globálne i konkrétne. Ja také vidím celou tú
takovou tu oblast, že můžeme začít toho tím kradením vlastně těch světových elit, kteří chcou třeba zrušit peníze a udělat tu elektronickou měnu, která se dá prostě okrást jedním tlačítkem, zrušit vlastně katastry, registry majetku, nakonec to všechno vzít, převést na jejich, oni budou mít vlastní vstupy, ne. Potom tu máme to kradení vlastně i státu, že stát okrádá lidi, okrádá je mnoha způsoby a platí málo na daních. Máme tu také kradení dětí, což je tak nejvíc bolestné, protože peníze jsou peníze, to se nějak dá oželet, ale když prostě ta juvenální justice krade děti matkám, to je něco strašného. A potom docházíme k těm jednotlivým prostě, kdy lidé mezi sebou si kradou a vidíme, jako, kde je ten kořen, že velmi pěkně Timotej řekl, že to všechno vlastně je spojené s tím, abych už od dětství, aby od dětství byl člověk od mala vychováván k tomu, že nesmí krást. V člověku po tom dědičném hříchu Adama i Evy v člověku zůstává ty následky toho dědičného hříchu. To znamená touha po takové nespravedlnosti, po majetku, že chci mít, no, někdo nechce pracovat, tak chce mít, a někdo chce mít víc než druzí. Prostě to touha po něčem, co není moje, a i když to získám nezákonným způsobem. Když ale dítě je vedeno takové, no, k pravé víře v Boha, že, tak třeba to velmi pěkně říká kniha Kazatel, že člověk se nakonec vydá do svého věčného domova. Každý z nás musí zemřít, říká písmo. A potom učí člověka, pamatuj na svého stvořitele, na Boha. A závěr té knihy říká, Boha se boj, jeho přikázání zachovávej, na tomu člověka všechno závisí. Všechno dílo Bůh postaví před soud. I vše, co je utajeno, ať je to dobré či zlé. No a vlastně, když dítě od malička je takto vychováno, tak potom, i kdyby se stal prezidentem, ministrem, byl na nějaké, měl nějakou úřad, nebo i kdyby nikdy nebyl ničím, tak se bude bát, neudělat. On ví, že nemůže ukrát, že to bolí, že když já vezmu někomu něco, tak tomu to chybí, že to bolí. Že... A mě jako vždycky pozbuzují opravdu, tak upřímně povím, ty naši rodiče, naši věřící děti, protože vím, že ty děti často, když jako se modlíme a oni se učí, jak by dělat i pokání, vyznávat hříchy, tak nikdy nezapomenou říct, že já jsem kradl. Já se ptám, a co jsi kradl? Bonbony. A co pak to? No a kde? V obchodě? Ne, já jsem bez dovolení rodičů si vzal tajně bonbony. Že děti je opravdu, ta rodiče opravdu ty děti vychovávají, že bez dovolení nemůžu to vzít ani rodičům. Jestli bude čas, tak na tom potom povím vlastně takový případ mého obrácení, protože já jsem se vlastně obrátil tím, že jsem kradl, když jsem byl mladý chlapec, a to mě nakonec jako obrátilo. Snad potom bude čas. Teďka se vrátím k tomu, že to je vlastně ta podstata je v tom lidském srdci. Že člověk, který se bojí Boha, který si uvědomuje, že když někomu se vezmu, že to vlastně bolí, že tím ublížují, tak to neudělá, že by něco vzal ani v malém, ani ve velkém. A když třeba má v dětství zkušenost, že něco vezme, tak ho to bolí a už to druhýkrát nedělá, protože vidí, že ho bolí svědomí. Bůh dal do lidského srdce svědomí, do nás svědomí, abychom prostě vnímali, že když děláme zlo, tak nás to svědomí bolí. A když děláme dobro, tak nás chválí. No a mohli bychom teďka právě rozebrat s biskupem Timotejem, a pokud vy byste měli ještě nějaké návrhy, to jednotlivé vlastně ty oblasti, jak se dneska ve světě krade a proč. A co je možné s tím dělat. Já bych ale nejdřív ještě měl jednu takovou připomínku, právě protože se zabývám historií
A víte, prapůvod zlodějny byl v soukromém majetku. Při prvobytně pospolné společnosti a později potom nebyl soukromý majetek. Nekradlo se. Tam se přepadávaly kmeny kvůli potravě, kvůli životnímu prostoru, kvůli lovné zvěři. Takže se kradlo. Jo, takže ano, ale nekradlo se uvnitř té komunity. Protože všechno patřilo všem. A měli tam hierarchii, samozřejmě. Lovci chodili lovit, ženy vydělávali kůže na příbytky a tak dále, ale nemuselo se krást. Jakmile ale začala se měnit společnost ze sběračské a z lovecké společnosti na zemědělskou, tak to zemědělství potřebovalo pozemky. To znamená, že bylo upoutáno obyvatelstvo na jedno místo kvůli těm pozemkům. Ta společnost lovecká a sběratelská migrovala. Chodila si kam chtěla. Chodila za zvěří. Tady to vylovili, šli jinam. Jak mne začali pěstovat, tak najednou se zjistilo, že jeden ten člověk té komunity má políčko, nebo obdělává políčko, které je úrodnější než někoho jiného. A nebo je schopnější. A nebo je také schopnější. A tak ten jeden do toho společného koše, do té společné mísy přidal víc než ten druhý a samozřejmě tam vznikly první rozpory tím, že se, když se v zimě muselo jít ze zásob, tak první rozpory vznikly, ty si dal tolik měřic obilí, ty si dal jenom dvě měřice obilí, budeš dostávat pro tu rodinu míň. A následovalo zlodějství. Takže já bych to řekl ještě tak, že zlodějna vznikla tehdy, když vzniklo soukromé vlastnictví. Žádná solidarita. Ano, žádná solidarita. Tvrdý boj o přežití. Tenkrát do slova a do písmene. Tak, pánové. No, víte, tu třeba ale vy vycházíte vlastně z toho pohľadu na čisto, aby som povedal tak, historicko-ľudského. A my vychádzame z toho pohľadu viery, kde vnímame, že Boh bol stvorený človekom na svoj obraz. Ako muž a žena boli stvorení a boli stvorení ako dobrí. Boli stvorení ako tí, ktorí vedeli spravovať to, čo im bolo Bohom dané, a Bohom im bola daná do spravovania celá zem. Doslova tam je napísané, že podmante si celú zem a panujte nad ňou. No má sa na mysli v zmysle spravovania. A v podstate už v tomto, v tom našom, akože zase poviem tak priamo, pohľade viery, Boh dáva človeku zem. Dáva človeku všetko, čo je potrebné k tomu životu, dáva mu to v hojnosti s požehnaním, ale dáva to ako človeku, ktorý je dobrý, ktorý má v sebe nastavené všetko podľa Božieho poriadku veci. To znamená, tam nepanovala skúposť, nepanovala nespravodlivosť, tam nepanovala egoizmus, lakomstvo, chamtivosť, láska k peniazom alebo jedno s druhým. To jednoducho v tom srdci ľudskom pri tom stvorení nebolo. To znamená, ľudská bytosť ako taká, človek bol dobrý. On v sebe nezávisle na majetku, jednoducho ten majetok ho nemanipuloval, nerobil ho egoistickým, nerobil ho skúpim, nerobil ho chamtivým. Pretože v sebe mal Boží obraz. Zvrchovane dobrý a spravodlivý, pretože bol stvorený podľa Božieho obrazu. A Boh je spravodlivý, milujúci. A toto isté bolo v človeku. Ale to je to, čo vlastne opakujeme vo všetkých, takmer vo všetkých našich reláciách, ale došlo k jednému historickému momentu, ktorý sa nazýva dedičný hriech. Keď Adam a Eva, zvedení diablom, sa vzburili proti Bohu. A práve skrze túto žiarlivosť diabla sa stalo, že ľudská prirodzenosť, keďže Adam a Eva sa vzburili proti Bohu, hoci Boh im povedal, že nesmú robiť konkrétnu vec, to znamená, nesmú jesť zo stromu poznania dobrá a zla. A len toto jedno prikázanie im dal.
Pretože ak by z neho jedli, spoznali by dobro a zlo, ale zároveň by prepadli smrti. No a keďže boli zvedení diablom, nechali sa oklamať, vzbúrili sa proti Bohu, prestúpili toto prikázanie a stala sa jedna vec. Že ten obraz dobra, spravodlivosti a to všetko, čo bolo v ľudskej bytosti, sa porušilo. A ten systém vykorisťovania, chamtivosti, lásky k peniazom a s tým spojeného potom násilia a jedno s druhým, jednoducho toto tu vstúpilo do ľudského srdca. A tam má svoj prvopočiatok. Nie je to prvobytná spoločnosť, nie je to, či ten lovecký typ života alebo poľnohospodársky typ života. Vlastne náš ako pohľad viery je pohľad ku koreňu veci. I historicky, pretože tam je prvopočiatok všetkého toho zla, to znamená chamtivosti, lásky k peniazom a k, vlastne potom následne tie rôzne formy už toho kradnutia, ako v histórii nadobudali rôzne formy, ale jednoducho tam bol ten prvopočiatok. A my práve poukazujeme na tento prvopočiatok. Lenže Ježiš prišiel, aby zničil skutky diablové. A aby svojou milosťou Ducha Svätého človeku dal príležitosť k obráteniu. Obrátiť sa znamená zmeniť myslenie. To je to, o čo sa usiluje prakticky aj rodič so svojim dieťaťom, keď ho vychováva. Vlastne on mení jeho myslenie, pretože to dieťa má prirodzené aj náklonnosť k zlu. A rodičia to opravujú a ukazujú ten správny smer. Boží zákon je daný na to, aby človeka vychovával k dobru. Aby človek chápal, aha, toto je dobré a toto je zlé. Toto je spravodlivé a toto je nespravodlivé. Toto mám robiť a toto je mi zakázané robiť. A keď budem robiť to zakázané, prestupujem Boží zákon a prídu aj Božie tresty. To znamená, zákon len človeka vychováva, no nie je schopný ho zmeniť. Ale tu prišiel Ježiš. A Ježiš je schopný meniť ľudské srdce. Ježiš je schopný skrze svoju milosť smrti na kríži a zmŕtvychvstania a v sile Ducha Svätého je schopný zmeniť životy ľudí. Máme históriu, 2000-ročnú históriu kresťanstva. A tam je plno svedkov, ktorí predtým boli napríklad ťažkí zlodeji. Boli to doslova aj ľudia, ktorí boli vo vláde, ktorí boli kráľmi, imperátormi a neviem čím všetkým možným, ktorí sa dopúšťali aj vrážd, zlodejín, okupácií a neviem čoho všetkého možného. No pri strete s Ježišom vlastne oni začali konať pokánie. To znamená, začali meniť myslenie a oľutovali všetko to zlo, čo skôr urobili. A potom naopak sa snažili napraviť tieto krivdy, ktoré spôsobili tým, že jednoducho sa robili dobročinnosť. To znamená, tí, ktorí predtým okrádali, tak sa im snažili vynahradiť to, čo urobili zlého. Aby im to vrátili. Presne ako to je v Božom slove. Pretože v Biblii je napísané, ako je v jednom konkrétnom citáte, že pokiaľ by niekto ukradol vola, tak potom má namiesto jedného vola vrátiť 5. A kvôli čomu? Aby si každý rozmyslel, či toho vola ukradne. Alebo keby niekto ukradol ovcu, tak mal vrátiť 4. Jednoducho, kvôli čomu? Aby človek mal aj obavu, že keď bude nachytaný, tak bude musieť vrátiť 4-násobne viackrát alebo 5-násobne viackrát. A toto tu bolo hlboko vychovávalo človeka. A to boli s tým spojené potom prirodzene aj tie verejné tresty, že to bolo človeku známe a tí ľudia boli aj verejne trestaní za svoje zločiny a boli usvedčovaní. To znamená, pre nás ako veriacich vlastne ten prvopočiatok toho zla, prečo? To nie je v súkromnom vlastníctve, pretože Boh daruje človeku zem a daruje aj prirodzené právo vlastniť veci. Ale ten koreň zla je skutočne v tej zbure Adama a Evy proti Bohu. A vlastne túto zburu a tento následok dedičného hriechu sme zdedili všetci. Jedine Ježíš svojou mocou vlastne nám dáva milosť nad týmto všetkým vyťaziť. Ako to povedal aj Pavol, spolu s Kristom som ukrižovaný, už nežijem ja. On tým vlastne chcel povedať, že jeho telo hriechu, to znamená to choré ten chorý spôsob myslenia, kde je miesto pre egoizmus, lakomstvo, chamtivosť, vraždy, násilie a tie najrôznejšie formy krádeži, že jednoducho toto zomiera
vlastně v něm skrze to spolukřižování s Kristem. To znamená, patřím ti celkom, Kriste. A jednoducho s tebou a v tebe zomírám hriechu. Já ho nechcem konať. Áno, v sebe já vidím, že mám tu náklonnosť. Ale od Boha dostávam milosť, aby som nad tým hriechom zvíťazil, aby som zvíťazil aj nad hriechom, ktorý je vo svete. No jedine v Ježíšovi toto je možné. No, myslím, že biskup Metodej povie viac. Áno, je veľmi pekne to biskup Timotej říká. Ja jenom spomenu takovou úžasnou a dojemnou událost z života Ježíše, když on vlastně se setkává s celníkem Matoušem, který byl později apoštol. Setkává se a to mění jeho život. On prostě tím, že paní ho prakticky neodsoudil, ale šel k němu, tak najednou se mění jeho srdce. On jako celník sdíral ty lidi a on teďka říká, jestli jsem někomu polovinu majetku rozdám chudým. A jestli jsem někomu ukřivdil, čtyřnásobně to napravím. A on říkal, pan Ježíš dneska přišlo, jako spása přišlo do tohoto domu. On šel za ním a stal se apoštolem. Tento, můžu povědět, ještě doobrácený špinavý muž se stal prostě světlem, který lidem potom hlásal Krista a za něho dal i svůj život. A bylo mnoho takových pěkných událostí v životě svatých, mnoho svatých, kteří prostě si uvědomili, že majetek, peníze, to, ta chamtivost, je to opravdu kořen všeho zla, ta láska k penězům. A rozdali svůj majetek a šli sloužit Bohu a chránili se toho kradení. Také vidíme, že třeba říkalo se o středověku, že je to doba temná nebo středověká doba, ale tam bylo prostě spravedlnost ještě. Tam třeba, když někdo kradl, tak byl potrest, tam si se přísměl, to bylo i jako vychovný trest, jak to říkal biskup Timotej. A dneska prostě státy kradou, zaměstnavatele kradou, prostě okradají, nedávají mzdu, jakou třeba zadržují tu mzdu, státy okradají lidi, nadnárodní ty okradají státy prostě a nikdo, všechno je uzakoněné. Tak kdybychom viděli, oni kradou i teďka se krade úplně co jiného také, krade se čas, krade se třeba ty chytré telefony, zatím je konkrétní znovu skupina lidí s konkrétním cílem. Oni nám si se slouží, ale zároveň spoutávají a zotročují člověka. Kradou čas, který člověk má dát Bohu, rodině, dětem a ho nedávají. Okrada o ty vztahy a ničí, o ty lidské vztahy v rodině a ničí člověka. Také je taková zajímavost, v písmu svatém je jeden jediný případ, kdy Bůh dovoluje krást. A to je taková perlička, ale to je spojené s Božím milosrdenstvím. Když člověk prostě je chudý, když je třeba nějaký sirotek, nějaká vdova a nemá co jíst, nemá za co si koupit, tak má právo. Prostě když si ukradne chleba, tak ho se za to nesmí trestat. Protože vina není na něm a na společnosti, která této chudé vdově nebo dítěti sirotkovi nepomohla. Takže to je takový jediný jakoby případ, kdy Bůh jako to nevidí jako zlo. Samozřejmě nemůže se to zneužít. Ještě. Takže to je no, u mě třeba právě mě to kradení nakonec se obrátilo k tomu, že jsem se obrátil k Bohu. Já jsem byl věřící, my jsme chodili do kostela s rodiči, tak nás tak nějak nutil každou neděli jít, ale já jsem nic nerozuměl. Já jsem ani nerozuměl, že je, jako, že pan Ježíš za mě zemřel. Nějak mi to nedocházelo. Byl jsem takový, že tatínek měl dost peněz a já dával nám na cesty, na obědy ve škole a já jsem vždycky všechno projedl, rozdal kamarádům a chyběli mi potom. Jednou se stalo, že jsem prostě přijel kamarád tatínka z práce, přivezl nějakou truhlu domů.
A my s bratrem jsme byli takový jako malé děti, asi jsme měli tam 12, tak jsme to všechno prozkoumali a našli jsme dokonce klíč od jedné skříně, která pasovala do té truhly, to jsme otevřeli a tam byly peníze a nějaké drahé věci. Ten kamarád odjel někde daleko na nějakou cestu asi služební a několik roků a dal si ten majetek tatínkovi. Já jsem ty peníze tam viděl a vždycky jsem měl pokušení prostě, když mi chyběly ty peníze, tak si vzít po stovce. Tak to bylo možná od mých 12-11 let do mých takových 18 let. A vždycky, když jsem bral ty peníze, tak jsem jako, já jsem cítil vinu, mě to bolelo a říkal jsem, Bože, já to vrátím. Nikdy jsem nebyl schopen vrátit, protože neměl z čeho. Já jsem jiné hřích nevnímal. Nevnímal jsem ani zprosté slova, že mluvím, ani nečisté myšlenky, že mám. Nějak jsem byl na to tupý, ale toto mě bolelo. A potom, když jsem se obrátil k Bohu, to mě tak bolelo, že mě to nutilo chodit do kostela a pořád prosit Boha o odpuštění. A jednou se stalo, to už bylo dopadem takovém obrácení, kdy už jsem se rozhodl jít do semináře, že se stanu knězem, tak jsem to vyznal jako ve spovědi už asi po druhé. První kněz, u kterého jsem se spovídal, mi říkal, že to nemusím povědět tatínkovi, že tak můžu nechat. Ale když jsem to řekl našemu otci patriarchovi, tehdy ještě otci Antonínu, tak on řekl, to spravedlivé je, že to musíš povědět tatínkovi. Já jsem se bál, tatínek byl přísný. A byl jsem u něho na faře, jsme se modlili z mládeží, která tam chodila. A já teda, já jsem to neřekl tatínkovi. Znovu jsem přijel na to modlitevné setkání a chtěl jsem se modlit. A v té chvíli prostě, těžko se to vyjádří lidským způsobem, no já jsem prostě vnímal, že Bůh se obratil ke mně zády. Já jsem se nemohl k němu modlit, nemohl jsem s ním mluvit, nemohl jsem prostě mít s ním vztah. Předtím bylo jednoduché pro mě, jak dítě s maminkou může mluvit a hovořit, a tak se mohl s Bohem, teďka nemohl jsem. A najednou jsem, jako on mi uslyšel jsem hlas, který říká, dokud to tatínku neřekneš, já nechci s tebou mluvit. Mě to strašně bylo, já jsem nechtěl ztratit svého Boha, kterou jsem poznal, který za mě zemřel. A tak jsem slíbil, že hned jak přijdu domů, tak to povím. A v té chvíli zase jsem mohl s Bohem mluvit. Když jsem přišel domů, velmi jsem se bál, co mi řekne tatínek. Měl jsem 400 metrů už domů, to jsem tam běhal, tu vzdálenost, jako ještě, když jsem závodní běhal, viděl jsem to 400 metrů a neměl jsem sílu jít dál. Ale v té chvíli jsem uslyšel hlas, neboj se, já ti pomůžu. Tak jsem přišel domů, zazvonil jsem na zvonek, tak mě otevřel, já jsem říkal, tatínku, musím ti něco říct. No a to ze mě tak spadlo, už jsem to pověděl, tatínek říkal, tak pojď nahoru. Já jsem mu to všechno pověděl, jak jsem to bral ty peníze a že to dělá nevím kolik, možná jestli 10 000 na dnešní den, na dnešní dobu asi. A tatínek prostě jsem viděl, že mu tečou slzy a říkal, tak vidíš, všichni jsme hříšníci. On začal říkat, včera u mě byl ten kamarád vzal si tu truhlu a přestal se mnou bavit. A já se nevěděl proč, teď už to chápu. Tak on za ním tatínek zajel, dal mu ty peníze a já jsem potom zajel, prosil jsem o odpuštění a nakonec i ten jeho kamarád se obrátil k Bohu, takže taková byla vlastně, nakonec Bůh použil tento můj hřích, to kradení k tomu, že i tatínek nakonec, i ten jeho kamarád, i já jsme se mohli vrátit k Bohu a dělat pokání a mít ohavnosti, jako toto, od té doby jsem věděl, že krást to bolí druhé, že to je zlo. No a také si uvědomuji, to je důležité povědět, aby to lidé věděli, že pokud člověk krade, tak se otevírá duchu, normálně osobě,
To je osoba duchov, tak jak je anděl světla, anděle dobří jsou i zlí, anděle démoni, tak pokud krade, tak se otevírá tomuto duchu, tomuto démonu, a on spoutává lidskou duši, že po nějaké chvíli, když nedělá z toho pokání, tak nevnímá už, že ublížuje, nevnímá, že je to zlé, on to bere prostě úplně jak normální, že jako má na to právo dokonce. Tak ten démon umí poplést lidské srdce, lidský rozum, že prostě on krade a vůbec nemá žádné výčitky svědomí. A to je třeba si uvědomit, a to nejen ten, kdo kradl, to znamená i já, jsem musel se nejen jako přestat krást, ale odříct toho ducha, ducha, jaký je toho démona kradení, ducha, jaký za tím je, a potom člověk dostane světlo a vnímá prostě, jak i v malých věcech, takových prostě ne, by člověk nevnímal, nedával pozornost tomu, tak i tam, jak se mohl dopouštět nespravedlnosti, že třeba kradl, že prostě si bral to, co mu nepatří, že není spravedlivý vůči společenství tady v tom, že si přivlastňuje to, co patří všem. Toto je, když člověk toho ducha se odřekne dělat pokání, tak to začne vidět. Tak bych. Já ještě bych tady jenom se zmínila, co se týká toho milosrdenství. Když člověk je v nouzi, tak se může stát, že v té nouzi nejvyšší, třeba si veme nějaké jídlo, to se stalo v době covidové, když jsme byli všichni zavřeni, tak v jednom obchodě nějaký člověk tam ukradl rohlíky a přišlo se na to, a dokonce tady ten dotyčný byl odsouzený. Tak jenom, abyste zase dokreslili, jaká dnešní doba je, že teda vůbec nerozlišuje mezi závažnou kriminalitou, zlodějnou, anebo nějakým malým prohřeškem, což mi přijde opravdu, že to vypovídá o tom, že ta společnost není lidská. Jinak ještě bych tady zmínila možná i takový moment zakázaného ovoce. I to mnohdy může hrát roli, že někdo si něco přivlastní. A já tady mám taky takový svůj malý příběh, kdy jako se desetiletá holka s mojí kamarádkou jsme chodili kolem zahrádky, tam pěstovali knedlubny a my jsme měli na ně strašnou chuť. No tak neudrželi jsme se, protože laťka v plotě byla poškozená a každá jsme si vzali jednu kedlubnu. Ale bohužel nás někdo viděl, nebo bohu dík, a takže se to doneslo až k nám, k mým rodičům, konkrétně mamince, protože táta byl pryč, a oni nás tam potom hledali. My jsme se schovávali, bylo to strašný, strašný. Já jsem se tak hrozně za to styděla. No a večer, když jsem přišla domů, tak máma mi říkala, no hele, my to víme a tohleto. A už to víckrát nedělej. A já jsem si jenom tu hrůzu, kterou jsem musela si projít, tak jsem si říkala, ne, už opravdu já slibuji, že nikdy nic takového neudělám. A je to takový jenom malý příběh, ale takové věci si člověk pamatuje celý život, a pakliže někdo se s tím prošel, tak to špatné svědomí z toho je tak strašně silné, že opravdu nás může nasměrovat, a já tomu děkuju, protože já zlodějnu odsuzuji, je to pro mě naprosto nepředstavitelné. Já mám, víte, ten pocit, že jedete rovně. Teď je spousta takových korupcí. To se donese až k vám, jo? Nebo prostě se vás to dotkne. A jako my tohle to velmi odmítáme. Velmi tady na Svobodném rádiu, a já za svoji osobu teda říkám, že jako zlodějné je něco strašného a my to velmi odsuzujeme. Tak jenom. Ale taky. Zároveň je to dobrodružství. No to říkáš, to zakázané na to dětství. Tak já těch 50. letech jsme měli nádherné dětství. A chodívali jsme v partě. Tam v jednom baráčku, kde jsme věděli, že by ty stará paní, sama vdova, tak tam měla nádherné jahody. Ale opravdu vždycky nádherné jahody. My jsme kolem nich chodili, když zráli, a nemohli jsme se od nich odtrhnout. Byli jsme parta. A pak jednoho z nás napadlo, já to nebyl, ale nikoho, vlezeme tam a vezmeme si tu jahodu. Ty jahody nějaký si natrháme. Tak jsme tam vlezli.
tak tam trháme ty jahody. Oni tady byli už přezrálé. A teďka voholi vyšla z toho domku ta paní stará, která nás viděla. A říkala, chlapci, kdybyste byli přišli, tak bych vám řekla, pojďte a potrhejte je, protože já už nemůžu na nohy. Ale krást by se nemělo. My jsme se zastyděli a s tou paní jsme se domluvili a můžu vám říct, nikdo žádný hlas ke mně neprovoloval nic, to moje, jak říká Soňa, černý svědomí. Tak jsem k té paní šel a říkám, a kdo vám chodí nakupovat? Takže jsme potom celá ta parta jich pomáhali, chodili jsme nakupovat. A jenom díky tomu, že jsme išli krást jahody. Pak už potom, když o rok později, už jsme nekradli, jsme si šli a ty jahody jsme se sbírali, protože ty tak tam skněli, že jo. Ano. To je jenom taková příhoda. No, takže potom to, co jste ta služba té paně, to bylo vlastně takový pokání. Takový, jako by se řekl pokání, i když my jsme to tak necítili, no. Tak. Ale zeptám se vás, pánové, jinak. To, co jste říkali, jak pan biskup Metoděj, tak pan biskup Timotej, tak o církvi, o slově božím, o Ježíšovi Kristovi, tak to je samozřejmě pravda a mělo by se tak chovat. Ale podívejme se na, když se zmínil pane biskupe Metoděj, tu ten středověk, podívejme se na Jana Husa. Co vlastně zapříčinilo upálení místa Jana Husa? Jeho příklon k Johnu Wyclifovi, jeho řekl bych, snaha o renesanci nebo o znovu obnovení spravedlivé církve podle slova Božího? Ne. Král Václav IV. Stál za Janem Husem při všech jeho reformách, ale naprosto se otočil, stejně tak jako církovní preláti, když Jan Hus začal kázat proti jejich nesmírnému bohatství a nesmírnému odírání lidí, já si pamatuju, odpustky, ale narodilo se ti dítě, zaplať. Umřel člověk starý, zaplať, jinak ho nepohřbíme. Kvůli tomu, že prošel proti ziskům církve, to byl ten hlavní důvod, proč Jana Husa upálili v kostnici. Co vy na to říkáte, pánové? No, myslím, že to byl jeden z důvodů, jistě, že ty peníze, ten majetek vždycky hraje takovou vyhmatatelnou věc i roli v tom, ale tak globálně bych řekl, že kořen to bylo, že oni se ho chtěli zbavit, protože on ukázal na hřích hierarchie, na jejich spustlost, nejen materiálně, ale i tu morální. Oni se chtěli zbavit svědka. Chtěli, aby nemuseli dělat pokání. Samozřejmě i z toho mamonářství, ale i z toho takového toho bezbožného života, takové té nevěry. Tak si mysleli, když ho zabijeme, tak bude mít pokoj. Zabít proroka, to je vlastně touha špatného srdce. Lidi, kteří jsou odvráceni od Boha, kteří jsou zvráceni, kteří nejsou spravedliví, tak oni vlastně neustále chcou zabít proroka. Proto i pana Ježíše zabili, který jim byl vyčitkou svědomí. A zabili ho vlastně církevníci. Podobně i s Janem, mistrem Janem Husem. Ale je asi velmi dobře by bylo, kdybychom my třeba rozebrali různé ty formy dnešního té nespravedlnosti a toho kradení prostě ve světě. Že to je třeba dnes vůbec mnoho lidí ani nevnímá, že okrádá, že třeba já třeba se často pozastavuji nad takovou velmi delikátní věcí, je třeba zaměstnavatel má to je, my to máme problém s těmi Ukrajinci, kteří pracují většinou u nějakého podnikatele, no a teďka ten podnikatel je v takové těžké situaci, že kolik si má vzít z tohoto dělníka. On samozřejmě zaměstnává, dává mu třeba ty dokumenty, dává mu možnost prostě práce, za něm všechno zařídí, ale teďka si vezme určitou část té výdělku.
že on pracuje znovu na jinou nějakou firmu, on dostane na něho peníze, dejme tomu tam 100% a dá mu dejme tomu jenom 80 nebo 70. A teďka kolik má právo, kolik je spravedlivé. A to znovu vytváří velké napětí, protože ten pracovník, ten vždycky se cítí ukřivděn. A znovu ten zaměstnavatel, ten zase nemá ochotu dát víc, než by dával vždycky méně, protože chce sám vydělat. A tu je vlastně znovu lidské srdce. Když člověk se obrátí k Bohu a když si uvědomí smysl života a že tu jsme jenom krátce, tak uvidí, že není vlastně v těch penězích štěstí, že štěstí je v čisté lásce k Bohu, v čistém svědomí. Tak znovu ten zaměstnavatel je ochoten třeba trošku dát víc, než si myslí, že je spravedlivé, a nebo i ten, který pracuje znovu, přijme, no tak dávám jim méně, ale budu rád i za to, že obětují to Bohu, že to je taková prostě znovu ten vztah, pokud člověk se otevře Kristu, tak vlastně ztrácí touhu někoho sdírat, ztrácí touhu na někým vydělávat, ztrácí touhu po pokradení prakticky. No a teďka vidíme třeba tu juvenální justici, jak musí být ty lidské srdce, zatvrzelé, obrostlé tukem, takové prostě úplně bezsvědomí, jak může někdo ukrást dítě milující matce, matka pláče, dítě pláče, on ho rve, zabírá prostě, a i když teda ten soud potom matka vyhraje, tak i tak dítě nedají. Tak to musí být něco tak satanského, tak tvrdého prostě, že já nevím, jestli Bůh je schopen, jako Bůh odpustí každému, když dělá pokání, ale jestli ten člověk je schopen už někdy dělat z toho pokání, z takového těžkého hříchu vzít milující matce dítě, například, protože z toho má peníze. Vemte si, nedávno teďka, já jsem byl z toho úplně v šoku, já doteďka se nemůžu z toho zpamatovat, poslouchal jsem nedávné video toho našeho arcibiskupa Vigána, který vlastně Bůh chce, aby byl papežem místo toho Bergolia, satanisty, apostata od Pavlíka, tak ten arcibiskup Vigano říkal takovou úžasnou věc pro dnešní pro ten Deep State, Deep Church, a hovořil toto, že všichni víme o tom, on mluvil o tom ostrově Epsteina. No. Mluvil o tom, že teďka chytrý nějakou ještě jiného podobného do toho Epsteina. Říkal, že ten Epstein byl vlastně agent Mossadu. A že nejen na ten ostrov, kde vlastně se zabývali pedofilií, a dokonce mluví o té Pizzagate, že tam prostě rituálně zabíjeli, mučili malé děti, které krádli, rozumíte, to je celá síť krádení dětí, potom ji buď používají na tu pedofilii, anebo je zabíjejí, a normálně tu, když je zabíjejí, mučí, tak tam z té krve se jako vyrábí, nebo tvoří adrenalin, nebo adenachrom, jak oni to říkají, a potom oni to používají, tuto krev, k obmlazení a nějakému, jak drogu. Ano. Jak drogu. A to je něco strašného, a ten on o tom, já si myslím, že to je, že to se, a on Vigano to normálně říká jako jasnou věc, suverénní, a říkal, tam ty elity nejezdili jenom oni si tam táhali představitele vlád, a tajná služba Mossadu všechno fixovala, a když potom přišla covid, když potom přišly vakcíny a někteří z nich chtěli proti tomu se postavit, tak jim pohrozili, že my máme důkaz, že jste pedofilové, musíte držet hubu a krok. A řekli, a Vigano říkal, a nejstrašnější je, že tam jezdili i nejvyšší představitelé církve. A říkal, i Bergul je zapojen do to pedofilie a možná i do toho zabíjení rituálních dětí. To říká Vigano. Pro mě to byl šok takový. A teďka, jenže to je postavené znovu na kradení. Na kradení malých dětí. Prostě, že denně se ztrácí možná několik tisíc dětí v celém světě, kteří vlastně, toto je, a teďka si vemte, může Bůh na to mlčet?
může takto to nechat bez trestu, tak to prostě, proto my vidíme, že ta doba, které, v které žijeme, velmi taková radikální, a že se blíží Boží zásah. A že je, pokud ještě lidé mají čas, měli by dělat pokání, protože Bůh nenechá bez trestu svět za tak veliké zločiny, tak veliké zrůdnosti. Ano, my to víme. Víme o tom, že s Epsteinem, jak vlastně to všechno probíhlo, teď byl nedávno rozhovor s jeho bratrem, který jasně říká, že podle těch známek, který těch indicí na těle toho Epsteina, že bylo jasné, že si on tohle nemohl způsobit sám, takže ten jeho bratr je přesvědčený, že byl zavražděn v době, kdy zrovna nešly kamery a tak dále. On musel být umlčen, protože to byl svědek, který se nehodil. A že tam jezdili členové královské rodiny a tak dále. De facto všichni důležití lidé v uvozovkách, protože oni museli být zdiskreditováni, aby mohli být vydíráni právě, jak jste teda říkali, třeba i v té době covidové nebo kdykoliv jindy. Že? A ten Mossad je zapletený do všeho, je do 11. září. Takže já tam vidím sionistickou stopu a to je stopa satanistická. Asi takhle ode mě. Vladimíre, jestli chceš něco k tomu? Ne. Tak prosím, pánové. Že nevidíme ty nejrůznější formy, a vy jste to velmi pěkně povedala, paní Soňa, že vlastně ono to speruje všetko k jedné podstatě, že je to satanismus. Právě v diablovi, v satanovi, má počátek zlodějstvo, má počátek všetko násilí. Má počiatok toho, čo boli schopní urobiť či Epstein a všetci tí, čo robili to, čo robili na tom ostrove alebo kdekoľvek inde na svete. Keď si zoberieme celú sériu, ako by som povedal, ťažkých zločinov spojených so zlodejstvom, ale potom aj s násilím buď ublíženia ťažkého na zdraví alebo priamo vrážd, to znamená hriechu proti 5. Božiemu prikázaniu nezabiješ, tak môžeme doslova ich vymenovať. Zoberme si, ako sa rieši takzvaná migračná kríza. Že je to v podstate totálne okrádanie radových občanov, ktorí platia vlastne tie poplatky, dane. A vlastne z ich daní sa financuje vlastne celá tá migračná politika. Im sa dávajú také privilégia a dávajú sa im také finančné bónusy, o ktorých sa sociálne slabo zabezpečeným rodinám ani len nesníva. A človek sa pýta, reku, to je skutočne ten štát taký milosrdný? A zrazu zistíme, že vôbec nie. Že to je celá vlastne politika, ktorej cieľom je vlastne vyčerpať národy, doslova ich podrobiť pod iné národy, premiešať ich, aby národy stratili identitu, aby sa stali takou amorfnou hmotou, ktorá prakticky nebude schopná stáť ani za svoju identitu, za nejaké hodnoty, už vôbec nie, pretože už nejaké nebude mať. Takže to je celý ten proces, ktorý je veľmi tvrdo vlastne postavený jednak na tom finančnom okrádaní, ale potom na kradnutie ľudskej identity, národnej identity, vlastne kradnutie toho skutočne nezávislosti toho štátu, nezávislosti jeho vnútornej zahraničnej politike. A to je všetko vybudované na princípe totálneho okrádania. Zoberme si ako mimovládne organizácie, nie všetky prirodzene, ale konkrétne mimovládne organizácie, doslova vyciciavajú peniaze z tých štátnych fondov, aby napríklad investovali a propagovali nejakú ideológiu. Zoberme si tú genderovú ideológiu. Že idú tisíce a tisíce eur priamo z Európskej únie a z fondov Európskej únie. Ale potom aj v jednotlivých štátoch sú vlastne vyčerpávané štátne fondy a tam skutočne dochádza ku krádeži
toho, čo vlastne nazbierali tí ľudia skrze dane a malo ísť na ten štát, aby normálne pracoval, aby tam bola zabezpečená aj taká sociálna spravodlivosť. A tu človek vidí, že to je všetko vybudované na princípe jednoducho vyciciavania peňazí. Že jednoducho tí globalisti vymysleli taký systém, že doslova musíme okrádať jednotlivé národy, vyciciavať z nich peniaze tými najrôznejšími spôsobmi a potom ich používať vo svojich cieľov. To znamená, aby si tie národy sami vykopali horu. Či je to už cez tú migračnú politiku, alebo potom cez ideológiu genderu, alebo cez tú juvenilnú justíciu, ktorú spomínal už biskup Metodej. Že to sú všetko princípy vybudované na čistej zlodejine, ktorá má pôvod prirodzene v diablovi. Zoberme si ďalší príklad. Počas covidizmu to bolo totálne okradnutie spoločnosti, jej totálne zlikvidovanie či ekonomiky, medziľudských vzťahov. To znamená, ľudia boli okradnutí o prirodzené medziľudské vzťahy. Boli okradnutí o slobodu. Boli okradnutí aj o financie. A bolo tu ešte niečo oveľa horšie, keď nastúpila tzv. Vakcinácia. Vieme, že teraz je ten škandál s Uršulou Lajnovou s tými peniazmi preinvestovanými na nákup vakcín. A teraz milióny eur idú do vzduchu, pretože vlastne tie vakcíny sa likvidujú, pretože už sú po expirácii, alebo jednoducho nikto ich už nechce už používať, pretože už mnohým ľuďom sa otvárajú oči. Ale teraz za tou zlodejinou, kde sa nabalili farmaceutické spoločnosti, farmabiznis, vlastne stojí ešte jeden ďalší zločin, že je tu pokus doslova o genocídu, o usmrtenie veľkých más ľudí skrze ani nie tak vakcínu, ale ako genové sérum. Tu sa nabaluje vlastne zlodejina na princíp vraždy. Ano. Doslova tam vidíme tú ideológiu smrti, ktorá sa šíri celou spoločnosťou naprieč všetkými kontinentami. Že to bolo viac menej všade rovnaké. Zoberme si VHO. Je vybudovaná skutočne na princípe zlodejiny. V akom zmysle? Pretože tam dochádza k ťažkému stretu záujmov. Vieme, že farmaceutické spoločnosti s Billom Gatesom sú najväčší vlastne podporovatelia VHO. Oni spätne presadzujú, aby prakticky od nich sa nakupovali či už lieky, alebo vakcíny, ktoré a častokrát vlastne ten farmabiznis pracuje tak, že im je výhodné, keď je ľudstvo choré. Pretože oni tým pádom môžu vyrábať tzv. Lieky a predávať ich a znovu sa na tom nabaľovať. A tu vidíš, že to je doslova také ako tajomstvo neprávosti, ktoré pôsobí v celej tejto sfére verejnej od vrchu až po spodok v tých najrôznejších formách, kde dochádza k ťažkým formám zlodejiny, doslova do písmena. Vezmeme si dôchodkové reformy. Prečo sa zvyšuje dôchodkový vek? Pretože štát nemieni a nechce platiť dôchodky. A tak jednoducho ľudí doháňa k tomu, aby vo veľmi vysokom veku až vstupovali do dôchodkov a potom, keď sú už prestareli, chorí, veľmi rýchlo aj umierajú, aby štát čo najmenej platil. Zoberme si, ako to riešia v rôznych iných štátoch, doslova do písmena, že aj tá vakcinácia, toto všetko bol tiež útok aj na tých starých ľudí. Pretože oni mali prejsť vakcináciou a mali byť usmrcovaní. A za tým všetkým je i zlodejina, diabolský princíp, ale zároveň i vraždenie. A takýchto princípov zlodejiny by sme mohli vlastne odhaľovať aj vo verejnom sektore, kdekoľvek, by som povedal, celými hodinami. Pretože to je presne to, čo ste povedali presne na začiatku, pán Vladimír, že toto je snáď najrozšírenejší hriech. A ono to v skutočnosti tak je. Že skrze tento hriech oni vteľujú doslova do písmena, by som povedal, svoje záujmy a sledujú svoje ciele. Jedným z nich je chladnokrvné obohacovanie sa a na druhej strane chladnokrvná genocída čo najväčšieho počtu ľudí.
Takže chce to... Je to takový novodobý neo-otrokářský... K tomu se dostaneme po přestávce, jak tu mám poznámku, ale protože máme 20. hodinu, takže si pustíme řádové sestry o přestávce. Pánové, zůstaňte prosím připojení a ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Ano, v pořádku.
vážení posluchači, jsme v druhé polovině pořadu, ve kterém vystupují naši přátelé a milí hosté, biskupové z Byzantského katolického patriarchátu. Vladimíre, prosím. Máme tady nějaké dotazy. Já přeji ještě jednou pánu biskupům dobrý večer. A dobrý večer. Než se dostaneme k dotazům, které bude číst Soňa, tak já bych ještě se zeptal na jednu věc, páni biskupové. To, co jsem avizoval minule před přestávkou v otázce té zlodějny. Jak vidíte význam státu? Zase, beru to z historického hlediska. Státy vznikly proto a daně vznikly proto, aby zabezpečovali občanům těch států bezpečí hraniční, teda územní celistvost a služby, které se nemohly udělat. To znamená, to jsou ty veřejné služby. Otázka na vás zní, co asi vedlo ty státy k tomu, že začali zvyšovat ty daně natolik, aby si ti papaláši zabezpečili tolik peněz, které ani nemohou spotřebovat. Co je k tomu vede? Podívejte se na naše poslance. Oni mají tolik peněz a ještě si tam ze zákona zvedli peníze o 24 tisíce, ale důchodcům podle téhož zákona omezili zákonnou valorizací novelou zákona o víc než polovinu. Ze 1700 na 700 korun. Dneska to řeší ústavní soud a pravděpodobně to nevyřeší, dneska bude se to odročovat. Pánové, co podle vašeho názoru a z toho se otázky víry, jak se dívat na takovéto vlády? A to platí pro všechny vlády na celém světě. Já právě bych chtěl znovu ukázat, že kořen v tom je ten hřích lidské srdce. Že tím, že lidé odešli od Boha, že ho nemilují, nectí jeho zákony, tak se stali zatvrzelými srdcem. Nemají soucit, nejsou schopni se dívat očima druhých, jsou strašně egoističtí. A proto ta láska k penězům prostě je v lidském srdci po tom hříchu Adama i Evy. Láska k moci, k penězům, k bohatství. A oni vlastně, když mohou, tak si řeknou, když můžu, proč bych neokradl. Ale znovu, řešení na to je jediné. Jak v těch velikých celosvětových měřítkách, kde ty celé organizace kradou, tak i v těch obyčejných malých, kde je jedné skrade, i tak všude to záleží na jedincích. Že i ty společnosti, které okrádají ty světové elity, nebo nějaké kartely, syndikáty, státy, že to jsou, se skládají z jedinců. A pokud tento jedinec se vrátí k Bohu, pokud se otevře Kristu, tak se změní jeho srdce a on prostě bude vysvobozen tady z této zloby, z tohoto satanismu, z této zlodějiny prostě a přestane okrádat a bude se snažit být přinejmenším spravedlivý, když nedokonce milosrdný. Takže kořen je odpad člověka jednotlivce od Boha a kořen je v tom v následku toho dědičného hříchu, kdy člověk nebyl před hříchem takový. Před hříchem Adam i Eva před hříchem nebyli schopni krást, nebyli schopni si ublížovat, nebyli schopni učinit jakékoliv zlo. Ale po hříchu se to všechno jakby rozladilo, celý ten boží plán, ten hřích způsobil, že my jsme schopni si vzájemně ublížovat. Mimo jiné také i okrádat a to až do vraždy. Takže já bych viděl v tomto tuto věc. A ještě bych chtěl doplnit, já jsem se zmýlil, když jsem si to neuvědomil, když jsem mluvil o tom celníku Matoušovi. On byl celník, on také okradal, ale ten příběh
tu realitu, co se stala potom s tím, že čtyřikrát to vrátím, to píše písmo o Zachejovi. To byli dva celníci, Matouš a Zachej. A o tom Matoušovi on se obrátil a tam není konkrétně ukázané jak. A když to o Zachejovi se píše, že on říkal, čtyřikrát vrátím a polovinu majetku rozdám. Že toto se stane, když třeba, kdyby se takový ten poslanec opravdu obrátil ke Kristu, tak ne, kdyby i druhý, i třetí, nebo kdyby nějaký vysoce postavení se obrátili ke Kristu, tak řeknou, vlastně my to už nebudeme okrádat národ, nebudeme okrádat lidi, nebudu křivdit prostě. Však většina toho prosazení těch vakcín, to bylo, máme ty naše ministry, nebo tak oni měli firmy, byli domluveni s těmi firmami, to všechno bylo jenom o penězích. Války jsou tež jenom o penězích. Že vlastně, jak se to na Rusku, v Rusku říká, komu vajna a komu maďradná. Někomu to je válka, kde se zabíjí, mrzačí, a někomu to je rodná matka, že vlastně na tom vydělává strašně spoustu peněz. Například Amerika, na těch všech válkách ve světě. Že to je znovu o jedincích. Kdyby třeba nějaký americký prezident se obrátil k Ježíši Kristu, přijal ho za svého spasitele, tak by polovina zla na světě byla zastavených. A podobně tak to je v každém národě. Kdyby byli aspoň někteří, kteří by pan prezident, nebo ministři, nebo premiér, nebo prostě ti poslanci, kdyby byli schopni prostě se stát aspoň lidmi. A to není člověk schopen bez toho, aby se obratil ke Kristu. Jedině Ježíš dává svobodu od toho síly zla, která je v lidském srdci. Tak potom přestane se krást. Víte, on je tady pokrytectví vládne světem. Satan, vemte si jenom takovou věc. Každý prezident Spojených států při své přísaze přísahá, teda prezidentské přísaze, přísahá na Bibli svatou. Jak se dívat na prezidenta, například Baracka Obamu, který přísahal při svém prvním mandátu na Bibli, že se bude chovat podle božích přikázání, a pak inicioval 7 válek v zahraničí samozřejmě. A dostal navíc ještě Nobelovu cenu míru. Tak mi řekněte, co to je za pokrytectví neskutečné. Já si myslím, že každý musí začít u sebe, ale k tomu je mít potřeba statečné srdce. A těch statečných srdcí, jak každý den vidíme, tak je tady opravdu pomálu. A zvlášť v dnešní době. Zvlášť v dnešní době. Podívejme se na Jardu Jágra. A na druhou stranu na Jakuba Wagnera. Ano. To je kontrast. Přesně tak. To je takový, je tam potřeba to statečné srdce v sobě najít a vzepřít se. A touha po pravdě. Ten Jakub Wagner tam prohlásil v tom skillem a ještě ve dvou prakticky, tak v rámci pravdy řekl to, co řekl. No a u toho Jardy Jágra, tam jsou to zase peníze, opět peníze, že? Protože on to všechno udělal, proto aby měl snadnější život, aby, jak říkal to jeho dítě, ten klub, aby teda prosperoval, tak kvůli tomu se zachoval jako zbabělec. Tak pánové, pane biskupe Timoteji, jste tam? Ano, jsem vás pozorně počúval. Vy jste to velmi pěkně vyjadřili, že je tu o totálné pokrytectvo. A teraz Božie slovo hovorí, že nie každý, kto mi hovorí Pane, Pane, vôjde do Božieho kráľovstva, ale len ten, kto plní moju vôľu. Je nesmierne veľa ľudí, ktorí sa pasujú za kresťanov. Pozrime sa na Slovensko. Matovič, Heger tvrdili o sebe, že sú kresťania, neviem akí, a boli schopní dopúšťať sa tých najťažších zločincov na najvyšších sférach v politike. A takisto to je aj v cirkevnej hierarchii. Zoberme si Bergolia. Je na najvyššom mieste, uzurpoval vládu. Dostal sa tam prakticky vďaka mafiánskym intrigám. A, no ale to neznamená, že on je kresťan, on patrí Bohu. Nie každý, kto sa zaštiťuje Božím menom, je Boží. Takisto ako vieme, že nie každý, kto sa zaštiťuje tým, že
Môžeme to aplikovať na ktorúkoľvek sféru spoločnosti, či zdravotníctvo, políciu, vojsko alebo jedno s druhým. Došli by sme koniec koncov k tomu, že vždycky je to veľmi individuálne, je tam vždycky to spočíva na hlbokom vnútornom presvedčení a vernosti tomu, k čomu človek je povolaný. No a teraz je to presne tak aj vlastne v kresťanstve. Nie každý, kto je pokrstený, nie každý, kto dokonca aj zastáva nejakú cirkevnú funkciu, je skutočne kresťanom, patrí Kristovi a patrí Bohu. A dnes na cirkevnej katolíckej hierarchii to vidíme na plnej čiare. Pozrieme sa na to, čo sa stalo v priebehu covidizmu, čo vyviedol Bergoglio, čo vyvádzali jednotlivé biskupské konferencie, čo boli schopné, ako podporovali covidizmus, ako podporovali tyčinkovanie, vakcináciu, jedno s druhým. A tu vidieť, že jednoducho nie každý, kto sa zaštiťuje Bohom, je Boží. Takých v priebehu histórie bolo nesmierne veľa, ktorí sa vydávali za Božích. A boli to zlodeji a vrahovia. A vždycky potom Boh posielal prorokov, ktorí tieto zločiny, zlodejín a vražd odhaľovali, presne tak, ako to bol Ján Hus. Presne, on bol takým prorokom svojho času a ukazoval na zločiny, obzvlášť v tej cirkevnej sfére. A teraz to, ale čo je podstatné vnímať, tak to je tam, kde je rídze kresťanstvo, je tam, kde je Božie slovo, kde sa berie ako plnou mierou, vážne, a kde sa podľa neho žije. Veď pozrieme sa, čo Ježiš povedal. Niek nemôže slúžiť dvom pánom, pretože bude jedného bude nenávidieť a druhého milovať, alebo jedného sa bude pridržať a druhému bude odporovať. Druhým bude opovrhovať. Nemôžete slúžiť aj Bohu, aj mamone. Na jednej strane tu máme Božie prikázanie nepokradneš a na druhej strane tu ale Ježiš veľmi jasne poučuje. Každý, kto miluje peniazok, každý, kto miluje majetok a pachtí po ňom, je skutočne na ceste ako do zatratenia. Pretože je schopný potom konať rôzne zločiny v rámci toho, že sa chce obohatiť, chce mať viacej jedno s druhým, pretože potom ide cez mŕtvoly. Tu sa nehovorí o pracovitom človeku. Pretože mnohí sú ľudia, ktorí skutočne i rozumovým prácou, čestnou prácou boli schopní dospieť aj k istému sociálnemu zabezpečeniu. No Ježiš tu poukazuje na veľmi dôležitú vec. A to je na lásku k Bohu. Byť otvorený na Božiu prozreteľnosť, na Božiu opateru. Boh ukazuje konkrétne príklady a doslova hovorí, nebojte sa o zajtrajší deň, pretože ja som Boh, ja sa o vás postaral. Častokrát tu narážame na jednu vec. Tak ako je to s tým súkromným vlastníctvom jedno s druhým? No keď čítame pozorne Bibliu, tak hneď vyrovolený národ dostal od Boha veľmi jasné prikázania. Tam bolo 12 pokolení. A teraz zem, ktorú mali, tak sa rozdelila medzi tých 12 pokolení. Podľa Božieho poriadku. A bolo to spravodlivé. A každý rod mal svoju zem, na ktorej mohol žiť, hospodáriť a jednoducho budovať tú svoju vlastnú históriu. Ale zároveň dal Boh veľmi jasný príkaz, že ak ty požičiavaš svojmu blížnemu a príde 7. rok, tak to je tzv. Jubilejný rok alebo sabatický rok. No boli jubilejné roky, to bol 50. rok a bol tento sabatický rok, tak v tom roku sa mali vzájomne odpúšťať všetky dlhy. To znamená, bez vyžadovania náhrady. To znamená, ten človek splatil 10% dlhu, prišiel ten sabatický rok, tak sa mu odpustilo tých 90% dlhu. Boh dal takéto jednoduché ustanovenia. Keď prišiel 50. rok a napríklad niekto predal svoj majetok, pretože nemal z čoho žiť, tak na 50. rok sa mu tento majetok mal vrátiť. To znamená, Boh dal potom ešte ďalšie pravidlo a to bola dobročinnosť. To znamená, tam bol doslova príkaz. Keď budeš vidieť svojho spolubrata, že je chudobný, otvor mu svoju ruku a pomáhaj mu vo všetkom, čo mu je potrebné. To znamená, Boh dal jasné prikázania aj, by som povedal, no na dnes by sme to nazvali sociálnu politiku alebo ideológiu, ktorá mala zabezpečovať spravodlivú spoločnosť. Ale na vrchole tejto spoločnosti mala byť práve úcta voči Bohu a bázeň pred prehrešovaním sa proti jeho spravodlivému a milosrdnému zákonu.
A práve tu je vlastne ten kameň úrazu. Pretože Boží zákon je skutočne zvrchovaný, spravodlivý, svätý. A on speje ku sociálnej spravodlivosti. To znamená, pokiaľ človek žije podľa Kristovho prikázania, podľa Božích prikázaní, je nemožné, aby jednoducho vytváral spoločnosť, ktorá je nespravodlivá. Prirodzene v histórii ale vieme, že mnohí sa pasovali za kresťanov jedno s druhým, ale pritom boli pravý opak. To znamená, tu musíme veľmi rýdzo rozlišovať alebo presne rozlišovať, kto skutočne Kristov je a kto ním nie je. Boh všetkých volá k pokániu, či neveriacich, veriacich, aby každý konal pokánie zo svojich hriechov, zo svojej nespravodlivosti, ale aby prišiel k nemu, aby sa nechal Bohom premeniť. A Božie slovo hovorí o tom, že to je veľmi krásne, to je z knihy proroka Ezechiela, že ja vás očistím od všetkých vašich ohavností. My sami seba nemáme silu očistiť sa od našich neprávostí, ale Boh má moc nás očistiť od našich neprávostí. A tam je napísané doslova, ja vám zoberiem srdce kamenné a dám vám srdce z mesa. A vložím do neho svoj zákon a svojho svätého ducha spôsobím, že vy budete žiť podľa tých zákonov a chodiť po mojich cestách. Prirodzene tá výmena srdca sa má na mysli duchovne, nie fyzicky, ako fyzická transplantácia. A Boh tu ukazuje na jednu dôležitú vec. Jedine v ňom dochádzame k odpusteniu našich hriechov a neprávosti, ktoré sme schopní hovoriť. Veď sme tu hovorili o tom, že vlastne tým zlodejstvom je postihnutý každý jeden človek. Od detstva to poznáme v malých alebo väčších rozmeroch, ale všetci to poznáme. Každý jeden človek. A vieme, že len skrze výchovu sme si začali uvedomovať, to nemám robiť, a potom prirodzene máme svedomie, ktoré nás obvinuje. A potom prirodzene, kto už je človek veriaci, tak má Boží zákon, má Boha nad sebou, ktorý mu to svedomie spýtuje a ukazuje mu, čo je nesprávne. A tu máme Boha, ktorý má ale aj moc meniť naše myslenie, meniť náš doslova životný štýl, aby sme boli ľudia, ktorí milujú tú Božiu spravodlivosť a zabezpečujú to, čo dnes poznáme pod pojmom sociálna spravodlivosť. Pretože Boh chce takúto spoločnosť. Pravý kresťan, on je povolaný k tomu budovať takúto spoločnosť. Prirodzene, celá história je plná excesov, ale ona je plná excesov práve preto, že konkrétni ľudí, ktorí sa vydávali za Božích, od Boha odpadli a boli schopní sa dopúšťať zločinov takých, ktorí sa neboli schopní dopúšťať ani ateisti. Pretože toto skutočne, túto zvrátenosť spôsobuje odpad od Boha. A naopak, hlboká viera v Boha a jednota s Bohom, Ježišom Kristom, ona spôsobuje veľké milosrdenstvo vnútorné. Boh jasným spôsobom hovorí, prosí ťa niekto o niečo, daj mu. Jednoducho prosí ťa o pomoc, ty nezatváraj, keď máš moc to urobiť, tak nezatváraj si pred ním srdce ani svoje ruky. Pomôž mu a daj mu. Je to Božie slovo, veľmi jasné. Veľmi, ako by som povedal, vyhranené. To znamená, ten Boží zákon je jasný. Ale, ako je napísané, kvôli práve prehrešeniam sa veriacich ľudí, ktorí sa za takých vydávajú, sa hanobí Božie meno. Pretože mnohí neveriaci ľudia hanobia Boha za to, ako žijú mnohí tzv. Veriaci. Pretože sa spreneverujú, sú pokrytci, sú zákerní, aké je čo možný. Pretože Boha nikdy nepoznali. Nikdy ho nemali vo svojom srdci. Alebo naopak, možno, že mali, ale potom od neho odpadli. A stali sa 10-násobne horší ako neveriaci ľudia. A tu vidíme práve tú dilemu a ten boj v histórii. A naopak, máme žiarivé príklady z histórie, ako je napríklad svätá mučeníčka Anízia, alebo svätá Melánia mladšia. To boli ženy, ktoré boli extrémne bohaté. Melánia mladšia bola v 4. storočí prakticky po cisárovi najbohatšou ženou v spoločnosti. A teraz si uvedomte, čo ona urobila. Spolu so svojím manželom oni predali, rozdali svoj majetok a začali žiť v extrémnej, by som povedal, v extrémnom posvetení sa Bohu. To znamená, si nenechávali nič pre seba, žili pre Boha. A skutočne svoj majetok rozdávali tým núdznym, ktorí to potrebovali.
A po cisárovi to byli najbohatší ľudia tej doby, v 4. storočí. A toto je konkrétny príklad pravých kresťanov. Ale oni sa zasvetili Bohu, takže oni už potom k tomu životu potrebovali skutočne veľmi málo. No nič z toho si nenechávali. Svätá Anízia, i keď bola nesmierne bohatou, všetko rozdala a to, čo mala, zdedila po svojich rodičoch, zasvetila sa Pánu Ježišovi a pracovala vlastnými rukami na živobytie si. Jednoducho, kvôli čomu? Pretože si bola vedomá toho, že láska k peniazom, k bohatstvu, ona spôsobuje nespravodlivosť. A tak sa radšej toho všetkého zbavila. Pomohla núdzim, mnohých vytrhla z biedy, utešovala skutočne biedných, utrápených, ošetrovala vlastne kresťanov, ktorí boli mučení, ktorí boli zabíjani. O všetkých tých sa starala. Koniec koncov sama zomrala mučenickou smrťou. Tu máme žiarivé príklady. A teraz jedine hlboké obrátenie, spojené s potom s životom preplneným modlitbou, čítaním Božieho slova, životom svätých a konkrétnym jasným životným štýlom, ktorý zodpovedá evanjeliu, je možné mať nielen hlboký zmysel života, ale byť autentickým kresťanom, ktorý potom skutočne je schopný meniť spoločnosť podľa Božieho obrazu. Dnes vidíme, že globálne elity menia spoločnosť podľa satanovho obrazu. To znamená, nech sa čím viacej kradne, nech sa čím viacej zabíja, nech je čím väčší chaos, čím väčšia nenávisť voči životu, voči človeku. A naopak, to práve rídze kresťanstvo, ono miluje život, ono ho dáva. Ono hojí rany spoločnosti, všetky, ktoré sú. A tu musí dôjsť k veľmi jasnému zlomu. To znamená, človek musí prijať Boha, aby Boh mu zmenil srdce, aby mu dal silu z výsosti byť tým novým stvorením, doslova novým človekom, ktorý žije v zhode s Božím prikázaním, z moci živého Boha. Tak děkujeme za krásná slova, pane biskupe. Mám tady první dotaz od posluchače ze Slovenska. Chcel by som sa spýtať otcou biskupou, ako sa dá bojovať s kleptomániou? Takže to je první otázka. Tak kleptománie to je prakticky taková posedlost velkým duchem kradení, že to je démon, který nějak vejde do člověka, už z jaké příčiny, to by bylo na delší vyprávění, a on nutí člověka vždycky něco vzít. Jediná možnost, jak se z toho dostat, je znovu, kdo může vysvobodit od démona, je Pán Ježíš. Když on vejde do lidského srdce, tak on osvobozuje od těch různých spoutaností. To znamená obrátit se na Pána Ježíše, přijmout ho za svého Pána Spasitele, odříct se toho démona kleptománie. A samozřejmě je třeba zmínit styl, způsob života. To znamená, je třeba mít společenství, aspoň jednou týdně se scházet, kde se budou modlit. Potom každý den my doporučujeme tu svatou hodinu od 8 do 9 místo televize se modlit, jakékoliv modlitby, ale živě a upřímně hovorit s Bohem, číst písmo svaté. To způsobí v člověku, v duši člověka, dispozice k tomu, že ten démon už nebude mít takovou sílu. To znamená, on bude pokoušet, tak jak i třeba k jiným, třeba k hříchům, třeba k nečistotě nebo alkoholu, taky k té kleptomanii nebo k jiným nějakým žádostem, ale člověk má sílu jménem Ježíše Krista se tomu zepřít a nevykonat. A po nějakém čase ten démon úplně odejde, i když pořád člověk musí být takový, jak by musí být bdělý, tak jak třeba, když se narkoman nebo alkoholik vysvobodí z toho závislosti, musí být opatrný, aby znovu do toho nespadl skrze nějakou hloupost. Mám tady další dotaz. Přečtu ho. Dobrý večer, pánové a dámo. Mám jeden dotaz. Moc se mi líbí hudba sester a proto se chci zeptat, zda se dá koupit CDčko s jejich písněmi. Zdravím a přeji vše nejlepší v novém roce, Eva z Moravy. Děkujeme, paní Evičko.
Takže prosím. Takže nie je potrebné si to ani kupovať. Na našej stránke Byzantského katolického patriarchátu sú tieto piesne a stade si ich môžete stiahnuť priamo do svojho počítača alebo to, čo používate. Takže na stránkach Byzantského katolického patriarchátu priamo je možnosť si tieto piesne sestier stiahnuť. Ďakujeme moc za informácie. Ja si myslím, že to tohle sdělení, pane biskupe Timotej, potěšilo nejenom paní Evu, ale i další, protože mi chodí i SMSky a maily, kde se na to lidi ptají, kde by mohli sehnat písně sester, tak já jsem vždycky psával, aby si našli stránky Byzantského patriarchátu, ale nevěděl jsem, že si tam ty písně jdou stáhnout zadarmo, to jsem nevěděl, já jsem myslel, že se tam dá objednat CDčko. Tak to je výborná informace. Takže to je výborná zpráva, děkuji za ní. Takže mám tady další zprávu. Děkuji pánům biskupům, po jejich vysílání je mi vždy tak lehko na duši i u srdce, protože jsem taky veliký poctivec až moc. Mají v sobě veliký kus víry a pokory. Moc jim děkuji, Pepa z Ostravy. Děkujeme, Pepičku. Tak vidíte. Tak jestli byste okomentovali, pánové, tuto krásnou SMSku. Děkujeme Pepovi z Ostravy, je to náš věrný posluchač a pokaždé se SMSkami. A máme stejné pocity s panem Pepou. SMSkami zapojí do našeho vysílání. My jistě jsme vděční za Pepu, že nás tak chválí, ale my jako mniši jsme zvyklí spíš jako si uvědomovat své hříchy, chyby, nedostatky a že jenom Boha uznáváme za toho, který je dobrý a svatý a my mu to spíš jen tak kazíme, on to napravuje. A my se snažíme právě, aby bojovat s hříchem v srdci našem, abychom teda to zlo nedělali a snažili se jako být takový, jaký Bůh by chtěl, abychom byli. Mě ještě napadlo k tomu, povědět lidem k tomu kradení, že písmo na mnoha místech říká, že Bůh přijde soudit svět a že potrestá každého, kdo kradl. A že zloději nevejdou do Božího království. Ale tam je také pěkné, on to i Bůh vysvětluje, že ty kradené peníze, kradený majetek nemůže přinést štěstí, že prostě ten člověk si to ani neužije. Že prostě tam je velmi pěkně, lépe je třeba málo, ale čestně vydělané, tak říká písmo, než velké bohatství, ale kradené. Protože to kradené se úplně rozuteče, ten člověk to nemůže ani použít. Nějak tak to Bůh říká, že on se o to stará. Bůh se stará, aby ty kradené věci, ty kradené peníze, ten člověk si ani neužil. A to je realita. No a dává třeba nemoci. On člověk krade a Bůh dává život, anebo smrt, nebo nemoci. Dopustí nemoc a on všechny peníze musí dát na léčení. A nebo vezme život a co budeš mít člověku z toho, co si ukradl. Vezmou to jiní. Takže je to i z hlediska toho, je to taková velká hloupost a nemoudrost. Člověk tím nic nezíská a jenom Boží trest na sebe stahuje, pokud z toho neudělá pokání ještě před smrtí. To jste mě připomněl, pane biskupe Timotej Metoději, slova jednoho poměrně silně věřícího francouzského velkého spisovatele Viktora Higa, který právě na základě slov a evangelií z Bible a Ježíše Krista tak prohlásil v době počínající francouzské revoluce větu, která se mně osobně hrozně líbí. On prohlásil, za každým velkým majetkem hledejte zločin. A já se ptám, jestli měl Viktor Hugo pravdu. Já osobně bych mu za pravdu dával. No to by potvrdilo právě slova pana biskupa Metoděje. No právě, proto jsem si na to vzpomněl. Ano.
tam je výjimka, kterou také zmínil biskup Timotej, že jsou lidé, kteří byli schopni svou práci, houževnatostí, třeba i nějak tak po generacích dobit si nějaký majetek, ale v dnešní době jsou takové majetky, které opravdu člověk normálním způsobem, čestným, nemohl mít a nemůže, protože ty triliony, co mají ty lidé, nebo vemte i ty naše poslance, že je pravda, že je třeba rozlišovat, ale globálně, tak všeobecně tak to platí, jak to řekl Viktor Hugo. A ještě bych chtěl dodat, Bůh jasně říká, že za zadržení platu prostě tresta ještě tu na zemi, že to je hřích volající do nebe o pomstu. A nebo když někdo utlačuje vdovu a sirotku, když někdo okrade vdovu nebo sirotu, nebo prostě dělníkovi zadrží plat, tak Bůh říká, toto je hřích volající do nebe pro pomstu a on ho potrestá ještě za života toho člověka. Ne až po smrti věčným zavržením, ale ještě tu ho potrestá nějakým prostě neštěstným trestem. Že to je také si uvědomit tady tyto věci, které, že Bůh se stará o člověka a o ty ukřivděné. Pánové, já bych měl ještě jeden dotaz, mohli bychom ještě to téma probrat. Určitě. Je to z času. Je to otázka pana ministra Jurečky. On se prohlašuje za věřícího člověka, je členem z České strany lidové, KDU ČSL, to znamená Křesťanská demokratická unie, Česká strana lidová, která se hlásí ke křesťanství. Ale že? On přitom dělá tu věc, že zatímco tam umírají nevinní, nešťastní lidé, tak on tančí, pije a veselí se, mlží, lže, vykrucuje se a křesťanští lidovci ho na své schůzi potvrdili té funkci a doporučili mu, aby neodstupoval. Pánové, jak se slučuje víra křesťanství s tím, že se drží mamonu i přesto, že hyenisticky tančil na mrtvých tělech, abych to řekl obrazně, zavražděných mladých lidí. Já jsem, když jsem to četl, tak jsem se až otřásl hnusem. Teď byl vyhlášený den smutku. Ještě, vlastně v zápětí. Ano, ano. A on tam lže, přitom ten večírek pokračoval do 4 do rána. Nehledě na to, že stál 400 tisíc z našeho rozpočtu, z našich daní. Víte, já nemám iluze o lidovci, že jsou to křesťané. Tatínek byl také v té lidové straně, už umřel, ale tatínek mi řekl, říká, Ríšo, já končím s politikou. Oni nemají žádnou morálku. A tu mluvil o lidovcích. Že prostě bohužel díky církevní hierarchii, která apostatické, která vlastně odpadla od Krista a teďka ještě podporuje to Bergoglio a díky tomu přišlo prokletí na církev a také na všechny, kteří jako jim se podřizují. To znamená i ty lidovce, ty věřící katolíky, kteří vlastně na nich je prokletí, protože jsou v jednotě s Bergogliem. A oni jsou zbaveni opravdu prakticky svědomí, zbavení prostě citu, zbavení víry, všeho. Je to, oni mají jenom zbožné fráze, ale s vírou nemají nic společného. Pane biskupe Metodí, já vám moc krát děkuju, že jste potvrdil můj postoj k lidovcům, který je už od mého raného mládí, když mi moje babička vyprávěla o první republice a o volbách, já jsem neznal, my jsme tady neměli takové kampaně za socialismu nebo za vlády minulého režimu, tak ona mi říkala, vždycky se smála a říkala, víš, mně se nejvíc líbily proti těm agrárníkům.
ten slogan: volte voli, volte klávy, jen nevolte klerikály. A to už bylo za první republiky, protože babička se narodila ještě před začátkem 19. století. No, Bergoglio bohužel skutečně zničí církev katolickou a já jsem slyšela takové ohlasy, že je to dobře, protože ta katolická církev je vesměs zkažená a lidé ji nemají rádi, takže vlastně ten Bergoglio jako dělá dobře, že dělá tímto způsobem a ti lidé mají víru ve svém srdci, ale odvracejí se právě od katolické církve. Ano, hodně lidí mi píše, já jsem věřící, ale nemám rád církev. No. Takže, pánové, ono. Prosím. Toto, čo hovoríte, ako je jedna z najbolestnejších vecí, ale tu si treba uvedomiť, by som povedal, ten duchovný rozmer a ten pozemský materiálny rozmer. Duchovný rozmer, to je Kristova cirkev, to je mystické telo Kristovo. A to sú všetci tí, ktorí sú skutočne Kristovi. Ja mám na mysli skutočne Kristovi. To nie je tí pokrytci, farizeji a by som povedal tí klamári, luhári, vrahovia, ktorí sa za kresťanov vydávajú, ale nimi nie sú. To znamená, to je ten duchovný rozmer a teraz Boh pozná svojich. Kresťan častokrát ani, tak to poviem, ani nemusí povedať, že je kresťanom, ale z jeho slov, z jeho skutkov to zjavne vyplýva. V histórii bolo nesmierne veľa politických strán, ktoré sa vyzdávali za kresťanské, ale konali s prepáčením ako satanistické strany. Pozrime sa na kresťanskú stranu CDU v Nemecku. Však veď tá strana spôsobila najväčšiu kataklizmu v Nemecku. Pozrieme sa na KDH na Slovensku v dnešnej dobe. Čo predstavuje? O čo tam ide? A zrazu vidíme, že tu je skutočne istá forma, by som povedal, až demonickej temnoty nad tými konkrétnymi stranami, ktoré sa takzvané verejne predstavujú a prezentujú ako kresťanské, ale pritom alebo propagujú tie najhoršie formy liberalizmu a progresivizmu a doslova v mene Božom likvidujú Božie zákony a prijímajú zákony, ktoré sú protikresťanské. Toho sme dneska svedkami. A potom vlastne, ale tu musíme jasne rozlišovať Kristovú cirkev, ktorá je Božia, svätá, nepoškvrnená. To je tá, po ktorej človek túži, aby bola. A ona je. A ona je vo srdciach všetkých tých, ktorí sa úprimne odovzdali Kristovi, žijú v jednote s Kristom, v zhode s Božím zákonom. A potom tu máme také tie vonkajšie prejavy, ako vonkajšiu štruktúru jedno s druhým, ale musíme veľmi jasne rozlišovať presne, ako to robí vlastne arcibiskup Carlo Maria Vigano, ktorý hovorí veľmi jasne o deep church, to znamená tej hlubinnej cirkvi, ktorá v podstate je mafiánskou organizáciou, to je zločinecká organizácia, ktorú skutočne človek má právo opovrhovať ňou, mať k nej vrcholný odpor, pretože to je zločinecká organizácia a domáhať sa toho, aby bola trestne stíhaná, pretože to je skutočne banda zločincov, povedané sedliacky na rovinu. A tu musíme veľmi rozlišovať, pretože inak nám hrozí jedna vec, že so špinavou vodou vylejeme aj bábetko. Žiadna maminka nevylieva špinavú vodu aj s bábetkom. Ale bábetko vyberie a potom špinavú vodu vyleje. A presne toto človek musí robiť aj vo vzťahu k Bohu a k Kristovej cirkvi. Musí rozlišovať veľmi jasne a chápať, Kristova cirkev je tam, kde sa skutočne žije ten vzťah ku Kristovi. Tam, kde prevláda modlitba, kde prevláda Božie slovo, životy svätých, tam, kde prekypuje život podľa Božieho zákona, tam je Kristova cirkev. Tam, kde je jednoducho Deep Church, o ktorej hovorí Vigano, tak to je zločinecká organizácia. S tou skutočne ako človek nemôže mať nič spoločné, pokiaľ chce byť skutočne ako čestným a svätým pred pánom. Nesmie mať nič spoločné.
kvůli tomu aj vlastně v našich videolistoch na našich stránkách tvrdo vystupujeme proti Deep Church, to znamená tomu mafiánskému zoskupeniu vo vnútri štruktúry katolíckej cirkvi. A teraz milióny úprimných katolíkov sa stali zajatcami doslova do písmena tohto mafiánskeho zoskupenia vo vnútri katolíckej cirkvi. Pretože oni si uzurpovali vládu. Presne takto sa to stalo v mnohých kresťanských stranách. Tam si uzurpovali vládu zločinci, okrem toho vo veľkom počte prípadov tieto kresťanské tzv. Strany sú preniknuté slobodomorárstvom. Prečo? Pretože oni potrebovali preniknúť to, čo sa nazýva kresťanským, aby kresťanstvo pacifikovali. A dokonca kresťanov urobili spoluúčastnými na všetkých zločinoch, ktorí sa slobodomurári dopúšťajú, organizujú, plánujú a realizujú v spoločnosti. A to je skutočné tajomstvo neprávosti. No človek tu musí veľmi jasne rozlišovať, aby so špinavou vodou nevyliala aj bábetko. Tak, pánové, poslední prosba. Vždycky prosí o požehnání pro lidi dobré vůle vedle sedící Soňa. Tentokrát to udělám já a mám k tomu důvod. Já bych vás poprosil, abyste požehnali dnes nejen všem lidem dobré vůle, našim posluchačům, ale i Soně, protože ji zítra vezmu na operaci. Takže prosím, pánové. Dneska má žehnat vladyka Metod. Ano, ano, přesně tak. Máme ještě chvilku času, asi 3 minuty. Ano, ano, máme. Tak se pokusíme opravdu pomodlit za paní Soňu a za všechny lidi, kteří v této chvíli buď mají fyzické nějaké nemoci, nebo vnitřní trápení, nebo nějakou bolest, aby jim Bůh pomohl, aby Pán Ježíš se jí dotkl, aby ji nakonec poznali, že je on má rád. Chtěl bych ještě pozbudit všechny lidi, aby vychovali své děti ve vztahu k Bohu, aby doma se snažili se s nima modlit, číst písmo svaté, nebo životy svatých. To jsou praví hrdinové, ty svatí. A oni dávají člověku správný životní směr a orientaci. A aby se nebáli potom smrti ani, protože smrt je na přechod do věčnosti. No a aby je učili, že smysl je opravdu v tom, smysl pravé štěstí je v Ježíši Kristu, Bohu, kam všichni směřujeme. A když takto budeme žít, tak naše děti vychováme tak, aby nekradli. A když potom budou jako na těch postavených třeba i státních, tak budou takový, jaký bychom chtěli, aby byli. A teď se pomodlíme. Prosíme tě, Pane Ježíši, prosíme tě společně s Panou Marií a se svými svatými, těmi hrdiny víry, kteří žili před námi a dali život za tebe, Pane Ježíši. Prosíme tě teďka především za paní Soňu, aby jí, protože lékař léčí, ale ty jsi ten, který dává zdraví, požehnej lékaře, aby ta operace dopadla dobře a aby mohla být brzo zdravá a sloužit tobě a nám všem dělat radost. Prosíme tě za celé studium, to rádio, studio pana Vladimíra, Martina a všechny, kdo se na tom podílí. Dej jim zdraví a sílu, aby ještě dlouho mohli takto tou pravdou a světlem a upřímností pomáhat lidem, našemu národu, našim národům. Prosíme tě společně s biskupem Timotejem, s patriarchou Eliášem, našimi sestrami. Prosíme tě za všechny teďka lidi, kteří jsou nemocní, kteří něco trápí, kteří mají bolesti, určité duševní nebo duchovní nebo i tělesné. Prosíme tě za ty, kteří hledají. Dotkni se jí všechny. Přijď, ty se narodil. Pro nás teďka jsou ty ještě ty vánoční svátky toho období. Ty se narodil jak malé dítě. Přijď ke každému z nich. Polož své probudené ruky
na její hrány duše, ducha i těla uzdravě. Prosíme tě, Pano Marie, abys požehnala všem, kdo poslouchají to rádio, kdo budou poslouchat, všem, kdo touží po Bohu a po vysvobození, aby poznali, že tvůj Ježíš, tvůj syn je jediný pravý Bůh a že v něm máme odpuštění hříchu a život věčný. Dej pokoj, Pane Ježíši, do našich rodin, dej pokoj mezi manželi, aby odešlo hádání, neodpuštění, aby přišel pokoj a láska odpuštění. Dej milost našim dětem, mládeži, aby měli sílu se postavit proti tomu duchu světa, duchu satanismu, duchu nečistoty. Byli schopni se vzdát těch chytrých telefonů, aby které je zotročují a ničí jich a okradá jich o čas, o zdraví, o lásku, o přátelství. Prosíme tě, Pane Ježíši, a chceme teď chvilku společně vzývat tvé jméno, které je jméno nad všechny jména, v kterém jménu máme spasení a v kterém jménu každý démon prohrává a všechna temnota, nemoci a zlo ustupují. Tvoje jméno Ježíši a teďka proniká nás všechny. Ježíši. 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 Uzdrav, Pane Ježíši, vysvoboď a znič každou silu temna, která nás útočí. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Já děkuju mnohokrát. Musím říct, že Vladimír mě postavil tímto žádostí trošičku do takové situace. Já vím, že jsem jenom pískem, jenom zrníčkem v písku a děkuju vám mnohokrát a děkuju všem i za všechny SMSky a jsem moc ráda, že budete na mě myslet, já na vás také. V ten moment budu někde s vámi a také doufám, že to všechno dobře dopadne a už ani já jsem nechtěla o tom mluvit, protože je to nepříjemná věc. Tak jenom k tomu vysvětlení a jinak děkujeme mnohokrát za vaše krásná slova a velice podnětná dneska, protože 7. přikázání, jak jsme o tom mluvili, se dotýká skutečně každého z nás a my se máme o koho opřít, my se máme možnost opřít o Boha, o Ježíše Krista, ten nám dá sílu, abychom překonali prostě určité nutkání u někoho třeba nebo nějaké pocity. To je obrovská síla a říkám, to je návod pro vás, pro všechny, kteří se cítíte být ateisty nebo agnostiky, ono to funguje. Takže já děkuju mnohokrát za dnešní krásný večer. Děkuju Vladimírovi, pánové. Doufám, že se zase brzy sejdeme u dalšího pořadu a čeká nás spousta práce, takže asi ode mě je to všechno. Já bych chtěl poděkovat nejenom za modlitbu kvůli Soni, protože opravdu o tom nevěděla, jo, že to řeknu, to se mi naštvalo, ale já jsem věřil, že jí to pomůže. Takže já vám děkuji i za to, že jste si na nás udělali a na naše posluchače čas a za vaše postoje, za vaše vysvětlování, které má daleko, nesmírně daleko do konání pro hnilé katolické církve v čele se svým lžípapežem Bergogliem. Jestli si mám představit já osobně pravého kněze, pravého duchovního, tak vidím před očima vás dva. Ano. Takže za to vám taky děkuju, protože vy žijete tak, jak hlásáte. A takových lidí já si nesmírně vážím. Takže ještě jednou díky moc za to, že jste tady s námi byli a budu se těšit na další
na další pořad. Já se připojuji k Vladimírovi a věřím tomu, že i naši posluchači to takhle vnímají, protože ta slova, která vy pronesete, skutečně jdou přímo až ke kořeni, až do srdíčka. A sami jste viděli, když jste vystupovali na demonstracích, že vaše slova osloví lidi a že je vřele přijímali. Takže je to tak, je to prostě fakt. A děkuju za to, že jste. Že prosím. Teď už jenom závěrečné slovo od vás a potom vám přejeme krásnou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Děkujeme za vás všetkých, za vaše rádio, poslucháčov. No a prajeme veľa požehnania a prirodzene požehnanú dobrú noc. Požehnanou dobrou noc. Děkujeme, dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s biskupy Timotejem a Metodějem z Byzantského patriarchátu. A zítra od 19. hodiny tady bude další, mimochodem také věřící člověk, a to vám známý Ivan Kratochvíl, se kterým budeme mít novoroční povídání. No a protože má ženská vždycky poslední slovo, tak já se s vámi loučím a Soňa to zavře. Já na to nesmím zapomenout, protože říkám, jsem hlava děravá, takže vážený pane biskupe Metoději, včera tady byl ex-minister Pecina, který je vaším přítelem a já jsem mu slíbila, že vyřídím vřelé pozdravy od něj, takže to je úplně na závěr pořadu. Tak ještě jsi si vzpomněla, takže ještě jednou, pánové, dobrou noc. Dobrou noc.